Líbí se mi tady velice, zejména mě opravdu zaujala přednáška pana Fleischhanse o filtrech pevných částic. On se nestydí říkat věci, které jsou tak logické, až já vám řeknu třeba příklad dneska špičkový stomatologové, když se jich zeptáte, proč se kazejí zuby, tak dřív říkali, no musíte elektrickým zubním kartáčkem a speciální zubní pastou a dneska vám špičkový, opravdu nejlepší stomatolog řekne, protože jsou špinaví. Zuby se kazejí, když jsou špinaví, tak filtr nejde zregenerovat, když to prostě nehoří. Kolik vidíme těch servisních regenerací, kdy za autem jde modrý kouř, nějak se to vyčistí, zákazník odjíždí a za chvíli zase přijede. Prostě pan Fleischhanse se tady nebál říct tu úplně nejjednodušší pravdu. Nebude úspěšná žádná regenerace, když to nebude hořet. To je tak prosté, až by to člověka vlastně nenapadlo. Servisy jsou dneska vybavené perfektními prostředky diagnostiky, lec, kteří to skutečně umí a perfektně poznají, že třeba senzor diferenčních tlaků má drift, že třeba špatně funguje, já nevím, čidlo teploty. Ale tuhle tu základní zákonitost, jestli není opotřebený ten oxidační katalyzátor, jestli to opravdu hoří a to, že to hoří, poznám podle toho, že to nesmrdí. To je tak opravdu jednoduchá věc, že bych řekl, že to je největší v jedné větě, největší přínos téhleté konference. Zatím jsem to nikde neslyšel.